Zdareček, sraneček, dámy a pánové, vítá vás váš oblíbený Nahaláč Games opět na vaší obrazovce, plazmovce nebo telefonním aparátu. Dle toho, kde se díváte. Avšak dneska tady nebudu jediným nahaláčem, neboť si zahrajeme velmi příhodnou hororovou hru z příměsí komedie, která nese název Dick Killer, neboli Kokotí zabiják. Jedná se o nějakého maniaka, který je na útěku a prej miluje požírat hřitní otvory a udělá cokoliv pro to, aby sežral ten náš. Takže dávejte palec nahoru, dámy a pánové, aby vám tenhle nahaláč v noci nenatrhl gránko a jdeme se na to podívat. Tak pojďme vy, bando úchylácká. Toto je náš apartmán. Máme tady nějaký neidentifikovatelný obraz. Nějaký kočičinec. Gluneko. Můžeme si tě petnout aspoň, nemůžu ani za nic promluvit s tebou. Plejáda jednička. Akorát nemáme ovladače, je to pěkně rozlámané tady ze strany. Možná to dělal kvůli větrání, aby to lépe luftovalo. Kdo ví? A tady chrápeme. Vypadá to, že jsme křesťani. Pořádní křestýši. A zde už je znázorněný, myslím, že dnešní úchylák, který bude hrát hlavní roli. Ještě teda nevím, jak bychom ho měli poznat, vole, podle takového obrázku, ale třeba ho potkáme. Tady máme hajzlát, moc pěkně udělané. Tak jo? A co velice dělat? Zapneme si televizor, plejáda nefunguje, kočka jenom čumí blbě. Tak se mi podívat ven, co se tady odehrává. A my jsme v nějakém hotelu. Hoteliér. Je příliš pozdě. Měl by jít chrápat. Tak dobře. Jdeme zalehnout, jak se patří. Zavřeme vrátka, ať nás nikdo neruší. Já bych možná i zamkl, vole, když se tady poflakuje nějaký úchylák, který natrhává gránka lidem, ale proti gustu. Třeba si to naše postavička přeje. Být znásilněna. Kdo ví? Každý má rád něco jiného, proti gustu žádný dišputát, jak se říká. Už tam někdo rabloce! Zase ten zvuk! Můj soused musí mít asi nějaký trable. No kdo ví? Třeba to jenom nějaká myšička. Co by se tam šel podívat, Gluneko? Ulovit myšičku. No, takže to bylo asi z této strany, hádám, když jsme byli tam u stěny. Pane? Majku? Je všechno v pořádku? Někdo se tam zjebal. No, spát už nebudu, jdeme si zahrát nějaké hry. Ukaž, co tady máme na plejádě. Evil Dent. Tak to vypadá hodně dobře. Oj! Zombíci. To bylo hodně rychlé. Ta hra je skurveně špatná. Fuh, to tady rabloce, kámo, teď to prasklo! Co tam děláš, sakra, Majku? Skurvil si mi můj zeď? Hajzle. Tam pičo škrábá tam, vole, nevím, jestli tam má hrabě. Tak teď reálně, kámo, jsem myslel, že to bylo ve studiu, ten zvuk. Klepání. Na okno, vole. Jsem se málem pojebal, protože je klasicky půlnoc, že jo? Točím to v noci, aby jsem nasál tu atmosféru. Ah! Co to je? Dobrý večer, Niku. Co děláš ve spodárech před mýma dveřma? Ahoj, Milesy, sorry, můj kamaráde, ale chtěl jsem tě pozvat, že bys přespal v mém apartmánu dneska. Ve tvém apartmánu? Ne, bráško, to nemám rád. Kurva drát. Okej, no to komlouvám se. Naschledanou. Čekaj, kam leze teda, vole, z které on je strany, on je tady, aha.
Joj! S tímhle už tvůrce nepočítal, že se budu dívat, kam vlezl. A tady teda nic. Nějakého uchyláčka máme hnedka zde naproti. No to bych sem se na to podíval, to bych sem si na to posvítil. Kurva, zase ty pičo. Ten chlap je velice divný, chrápe ve spodárech. To je zase ta zrůda! Ta byla však teďka v té videopůjčovně, co jsme natáčeli. Dobrý večer, Susan. Co potřebujete? Dobrý večer, Milesy. Jsem sama a bojím se Dickillera. Je to sexuální maniak, který žere lidské prdele. Mohla bych spát u tebe dneska večer? Kokotí zabiják? Co to sakra je? Nemyslím si, Suzy, tvůj starej by byl velmi nasraný nebo něco takového. No, tak dávej si na sebe pozor, Milesy, slyšela jsem, že preferuje muže. Aha, no tak vidíš, ty se nemáš čeho bát, ta ani chrápat. To je teda zajímavý hotel, vole, protože všetci se tady jako známe takto. Ze sousedství. Můžu jít už chrápat konečně. Nebo ještě budeme... Pičo, no dobrý. Myslím se, ještě zavoláme zedník, aby nám to opravil. Prdele teda. Co za kočka, ta už je taky znervózní, jak furt čumí na jedném místě. Zas tam škraboce. Kámo, já to vole, já tam vletím. Já ti zakroutím krkem. Breakdoor, crowbar. Kde mám asi vzít crowbar? No, tady někde. Jdeme se podívat na konec. Tady, tady máme, ano. Spousta plakátů, toto nevím, co je asi výtah. Umo! A, fuj! Mike? Majku! Krev je všude. Hovna na zemi, hovna na stropě. Můj bože! Někdo sežral Majkovu prdel, nebo prostě oprcal do řiti. Kurva. Takže máme co dočinění s Dickillerem, je tady. Je tady a pěkně to tady zapáchá. Znásilněným řiťákem. A oprcaným tělem. Fuj. No nic, jdeme asi zavolat Bengáče, ne? Od čeho máme ten telefon vedle? Policie, jak vám můžeme pomoct? Pane policajt, prosím vás, můj soused je mrtvý ve svém apartmánu. Dejte mi adresu toho místa, pošleme tam tým, který to vyřeší. Hill Building, apartment 404. Počkejte ve svém apartmánu, policie brzo dorazí. Zatím zavřeme. Můžeme si ještě zahrát hru? Nemůžeme. Nevím, vole. Co teď vymyslet? Dobrá mikrovlnka přilepená na stěně, to jsem ještě neviděl. Ale furt to tam škraboce, kámo. Ty vole! What is this? Jak to, že venku teďka zmizely ty budovy, co tam byly před týma na začátku? Paní policisté, já nemůžu jít ven, aha, musím počkat na skript, až jdou Benga, OK. A už. Hello, Mr. Policajt. Dobrý frňáci. Dobrý večer, pane, děkujeme, že jste nám zavolal, už jsme odstranili tělo a zabezpečili místo, nebo něco v tom smyslu. OK. Máte nějaké vodítka k tomu, kdo by to mohl udělat? Které prase? Byl to nejspíše maskovaný killer na útěku. Slyšel jste nějaké podivnosti? Ano, pane policajt, před pár hodinama jsem slyšel bordel zvuky vycházející z jeho apartmánu. Ale to je nemožné, protože je mrtvý díl jak týden. Jeho tělo je ve stádiu většího rozkladu. Pokud byste něco potřeboval, zavolejte. Naschledanou! Páni policisté. Tak to je super. Krásně zabezpečeno. Jsem ospalý, jdu spat. Dobře. Nekonečná noc tady toto. Aaaa! Byl tam. To byl on.
Kámo. Úplně jasné, kde je, buď tady nebo tam. Stojí, Šulín! Ne si pro mě, já nemůžu otéct! Byl jsi zachycen zabijákem? Uteč, nebo sežere tvou prdel. On se nás odnesl nějakou svého sídla úchylného. Ty vole! Rádio, vypni, kurva. Tady někdo čeká na vysvobození. Natrhlé granko. To já znám. Teda neznám. Jenom říkám, že už jsem to párkrát viděl v životě. I need your ass. Jo? Kde jsi ty úchyle špinavej? Další hřiťák. Kurva. Dobrý, vole, ještě dva zámky. Jde pro mě, kámo. Jde si pro mě. Prdele, to je zamklé! Kde je ten špinavec? Ne! Jau! Tvoje prdel byla znásilněná, oh fuck! Dobrý, jdeme znovu, vole, ale jak mám otevřít to poslední a potřebuji zjistit nějaký kód, kámo. Prdele. Prolezaj tady těma malýma dírkama. Bo jak to je, vole? Ne! Jde po mně. To vole! Potřebuju kód, kámo. 682, Kriste, pane. Je fakt hodně znehodnocený tady ten týpek, vole. Už to otevři! Děkuju. Dobrý. Ují! No! Mizím! Vem si krabicu a Crash Bandicoot, jdi do prdele. Naschle! Jdi! Hurá! Pizda! Dokázal si uprchnout, tvoje prdel byla zachráněna. To jsem velice rád! Tak fajn, dámy a pánové, pro tohle videjko je to všechno. Díky za lajky, mrkněte i na moje ostatní videa, třeba teďka jsem přednedávnem vydal Ask číslo 3, pokud se mě chcete něco dozvědět. Já se loučím, dejte palec nahoru, komentář, členství nebo tlačítko díky, poděkujte nějakou menší donatovou částečkou, jak je libo. Čusando, hnusando, sledujte mě na Instači a zdarec ranec, dámy a pánové, a bacha na kokotího killera.